dodana i skoro će zima prigiba se zemlji grana a dice još nima zaklata rična Ahoj, dneska mě vidíte na grilovačce a tuto je zase takový rychlovlučík, protože jsem vám už to říkal jednou, veškerá videa já budu střílat v Čechách. A abyste viděli, jak se jako malnou, co užívám, nebo co dělám právě, tak vždycky po večerech tak natáčím takovýhle malý videíčka. Jak vidíš, dneska je to ve formě grilovačky. No a jaká je teplota v moře, tak je ten 22, takže chladí, no a na sluníčku je 8:40. Včera to jsem byl v Církvenici, to jste dělali fotky z toho v tom videu včera. To jsem byl v Církvenici, no a dneska odpočinkový den. No, už se mi to krátí, přátelé. Ještě dry a také. Takže užívám a co se týče Chorvatska, tak čistý moře. Já jsem tady nikdy nevěděl to, co se psalo u nás v Čechách, že by to jako bylo nějaký, se podíváte, že by to byly nějaké splašky a takové kraviny. Co se týče té drahoty, tak bych to netvrdil, protože vokát za zmrzlinu dáš 10 kuna, tak zase to by to byla taková láce, nebo za kafe 10 kuna, kolok stojí 20 kuna, a když si půjdeš koupit do krámu, tak stojí 14 kuna 2 litry, takže si myslím, že to není taková žádná likvidace. Tak, a zajímavecky, co to je za ten barák, tak ta pláž, na který jsme, tak se jmenuje Omorika. A ten hotel za náma je vlastně taky Omorika. My bydlíme za tím hotelem, vidíte takový ty kaskádách, ty rezorty, tak my vlastně bydlíme vedle toho hotelu, jako byl nad ním. A za těma stromama je právě ta duga. No. Takže přátelé, máte takový malý rozhled, jinak PS, tam si hrajou na sardinky ve vlastním oleji. Jo, tam už leží lidi hlavama v obráceně, tak jsme si teda zvolili molo, vlastně bývalý malý dok pro ty šlapadla, který se dneska nepoužívá, no a zároveň už je takový klidnější. Ono by to tady bylo ani tak hrozný, kdyby tu nebyly mezi těma piniema, ty různý skákadla. Oni pod těma piniema, ne aby se leželo, tak tam narvali skákadla a nějaké ty boxovací herny. A tím trošku omezili tu pláž. Takže takový jedno menší mínus to má. No, já nevím, jestli bude na to video ještě vidět, ke konci. Takhle šli. Budete jako vidět, je takový most v dálce. A to je dálniční, při té dálniční nadjezd na Rijeku. Vy ho vidíte v dalších videích, až budu střílat doma, tak je vidíte. Vyště, no a tam možná jsem už říkal, že ty videa mám záznamy, že asi budu dodabovávat z příhod, který jste mysleli v Chorvatsku. Já bych vás mluvil o jeden cheeseburger. Veď je to lito dana i skoro će zima vyhýba se zemi grana a dice još nima zaplakali školji bili sunce već blidi makina kad cuko cvini a suza se cini za nami je pape zaspa samo želja jo No a hned jak se vrátím, tak bude přátelé co? Bude stream, abyste viděli,
že jsem doma a mohli jste přestat závidět. Já se sám loučím z Chorvatska, z Církvice, ahoj Luky, čau. Přátelé, já se vám chtěl ukázat tu pravou romantiku na balkoně. Hlavně, jak vypadá chorvatské noce. Všichni si myslí, že jsou to cikády, cokoliv jiného. To teďka to byly kočky. Slyšíš to? To je óda pro kočku. Oni se trošku stydí, protože ví, že to bude mediálně zveřejněný, ale oni začnou. Asi ne. Tak právě nám hlavní interpretka Woodford běhal, takže asi to má větší přestávku kulturní vložky, ale přátelé, já vám to dotočím, když tak, jestli ta kočka si začne spustit, tak já to určitě dotočím, ale bylo to tak krásně romantický, že půl hodiny tady jeli kočka, já říkám, jdu si pro telefon, jdu to natočit, abyste se pobavili a teď vidíme, že hlavní interpretka dělá tip, asi už skončil představení, přátelé, takže kulturní vložka v půl 12 v Chorvatsku končí, no a cikány, je takový horko, že ani cikány necrkají a právě nahradějí ty kočky.